child. Říkal jsi nějaký jídlo? Jaký jídlo než? Co je? Jaký žrádlo? Martine, pojď sem! Čaufa, jelej, pojď, vrať se! Vrať se! Jsme ještě neskončili! Martin Lorenz odchází. To je čalfa tady, to samozřejmě. Přijít se v tím narušení jediné, které bude zamětat ulice. Je to krásná taška od Alberta, do konverzy, samozřejmě. A meetingu má. Do paramu. Ke společenskému oděvu samozřejmě hodí spartanská šála. To samozřejmě tam Martin Čalfa Lore tam ukázal. Je to tak? Je to tak, tomu ver. Kámoš. To je fenomén. Král. Kde je pán, to je král. Jaký pán, takový král. Jaký bezděl, taková popelnice. Je pryč.